Tak pro nás velice, velice těžké utkání, ubojované. Řekl bych, že nám to ani dneska moc velice nejezdilo, ale perfektní výkon Glomana Hufa, zvládnutá přesilovka a obráněné oslabení. To prostě nám dneska strašně pomohlo a díky tomu jsme vyhráli. Jo, atmosféra perfektní, jo, fanoušci nám pomohli, hnali nás dopředu, bylo to super a díky nim jsme to zvládli. Fajn život, fajn Zlín.